Společný koncert školních dětských pěveckých sborů Koťata a Koťátka a souboru z dětského domova v Dlaškovicích proběhl na první základní škole v Lovosicích. Koncertu přihlíželi učitelé, spolužáci i příbuzní malých zpěváků. Koťátka jsou jenom prvňáci, těch máme 24. A velká Koťata, to jsou děti od druhých tříd. A vydrží nám některé i sedmačky, kterým jsme vděční za posilu sboru. Máme 30 členů, takže to je velká základna a zájem je prakticky, jako každý sbormistr by vám řekl, že v září se začíná zase prakticky od začátku, jak přijdou nové děti.